Ty to věříš, že bude konec světa? Já nevím. A proč tě napadla ta otázka? Pozeral jsem doktor, ale jsem hovoril mi, že hraje o 3 milion rokov, jsem komara, kde je hodně náš pozornosti. Aha. Takže veci si chceli dokázat to, že vidí to tvoje budoucnost. Aha. Takže veci si chcou vědět víc, co se stane v budoucnosti. Tak. A co jim uniká? Kdy žiješ život? V budoucnosti? Kdy žiješ život? Kdy ho můžeš žít? Vždycky. No a to je kdy? Vždycky a v budoucnosti. Jak to? Můžeš v budoucnosti jíst? Vychutnat si jídlo v budoucnosti? Jenom představa. A kdy můžeš jíst? Kdy si můžeš hrát? Tak další.